Viktorko, Vicky, tak řekni čau. Řekni čau. Řekni čau. Čau. A řekni já chci lizátko. Jo. Řekni chci. Tři. Chci lizátko. Jo. Jo. Mám ho rozbalit? Jo. Tak řekni nejdřív panenko, kde jsi? Jdeš, paninko. A řekni Karkulko, pojď sem. Kakulku, pojďem. A řekni Sárinka, Tenka. maminka, Maminka. babička, Babička. děda, Děda. dudlík. Dudík. A řekni kakala bobo, Kakala. kakala bobo. A řekni Kakala. a řekni halo, táto, Čau. kde jsi? Desi. A řekni chci bonbon. Jo. Řekni chci bonbon. Jo. Řekni chci Tři. bonbon. Bobon. Kokino. Kakino. Mama, já si taky bojím. Tak. Řekni ahoj.